Dneska to bude unboxing dílu na Pionýry, co mám na opravu. Takže už jsem se rozbalil, dal jsem pryč z toho všechny obele, co tam byly. Objednal jsem na motokrámku. Tak. Tady mám sadu těsnění na motor. Potom tady mám spojkové lanko. Tam už bylo takové vytáhné. Tady je přední brzda, je také už olámané, taky nové půjde. Potom filtr, takový lepší, že se dá rozšrobovat a dát se tam jakoby vyměnit třeba gumička, kdyby to teklo. Co to tam má? Potom jsou tady přední manžety, vedle silony. Potom jsou tady ty silony, 8 kusů. Na dva Pionýry. Potom tady mám... Je tady řetězové kolečko 11 zubé do síly. To líbilo. Potom je tady jednorychlostní kolečko. A startovací kolečko. Potom tady máme nit a kolíček. Kolíček na rotor a nit na přepínač světel a na klaxon. Tak, potom tady mám gumu nebo navlékačku na řadičku. Nit a kolíček na rotor. Nity jsou na klaxon, jakoby, jak se tím čudlíkem mačka, ten klaxon mi troubil, by tam šla kostra, tak ten mi upadl. Potom tady jsou ferodolamely, lepší jak korkový. To je tady sekundární nebo primární řetěz na spojku, tam byl vytáhaný. To je tady řetěz na řetězovku. Šponováky na řetěz. Tam jeden chyběl a prodávají se po dva kusy, tak jsem vzal prostě dva. Potom jsou tady gufera na motor. Nýty na věnec rozety. Potom je tady rozeta, jakoby věnec rozety. Originál. A poslední věc, co tady je, tak jsou ložiska SKF. Měly by být lepší jak ZVL, protože tady ty stojí 500 a tam ty stojí 120 korun. Měly by být, líby měly fungovat, jsou z Itálie. A to by z tohohle videa mohlo být všechno. Já se s vámi loučím, dar!